čeští vývojáři mají prostě něco v krvi. Nikdo nepracuje kvůli arkádové verzi Minor Wars zvané Arena. Dále se udála vývojářská soutěž velkého chytráka. A aby toho nebylo málo, tak dorazila do redakce samotná smrt v titulu Darksiders 2. To vše uvidíte v dalším díle Indiana. Jo a abych nezapomněl, ještě uvidíte kočičku. Takový huňatý, já. No jo. Sledujte další díl Indiana ve středu v 15:30 na televizi Metropol.